Ale já si tam dalšího dílu teda vylezl jsem z té jeskyně, jak víte, tak jsem si jen nabíral pár dřeva, musel jsem na to trávu, protože jsem si nástup, potom jestli já měl ten trash a potom mě už vůbec nešel spustit Minecraft. Spravoval jsem to celkem dlouho a za práci a chci jistý, že já nevím, tak. No, to je asi všechno a asi bych pozval vás na Minecrafty, co bude dalším dílem taková informačka bude a na kreativu vám chci ukázat takový projekt, co mi napadl. Prostě nějaký dům. Takový dům nějaký jsem postavil, myslím, rovnou tak, už tam viděl a potřebujeme už nějaký. A ono to ještě pomůže, protože jsem něčím videa. Je to nic moc, takže čau.